Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Týna tapetuje. Tak, vážená parto, jdeme na to. Ahoj, Týno. Nazdar, Týno, vypadáš báječně. Díky, Béďo. Copak, děje se něco mimořádného? Dneska nemám tolik práce a ty si říkal, že by tvoje kuchyň potřebovala vytapetovat. No tak bych s tím mohla začít. Dobře, to je skvělé. Mám ti pomoct? My to zvládneme. Že jo, Julčo? Říkám, vidíš, že jo, Julčo? Co? Ano, jasně, že jo. Co vlastně? No zkrátka a dobře, ty nemáš čas. Musíš dodělat byt pro paní Breburdovou. Za 2 dny přijede její maminka. No, ten už jsem dodělal včera. Dneska vyrážíme k radnici. Dokážu to zválcovat? Jasně, dokážeš! Tak tedy jedem vzhůru na to! Zatím ahoj! Ahoj! Pojďme, Julčo, taky se do toho dáme. Aha. Tady jsi zapomněl. Kde? Přímo tady. Dobré ráno, Bořku. Zdravím, paní Preburdová. Maminka už přijela? Ještě ne, Bořku. Má přijet zítra. Ten domeček, co jste opravili, se jí bude moc líbit. Ještě potřebuje vytapetovat. Ale tapetáři měli přijít dneska. Bohužel nepřišli, Bořku. A dokud to nebude vytapetované, nemůžu tam dát nábytek. Takže maminka bude zatím muset bydlet u mě. Nic si z toho nedělejte. Já vám to vytapetuju. Opravdu, Bořku? To by bylo báječné. Nechte to na mě. Hned se tam rozjedu. Roland s Maxem to tu zvládnou. Jasně, zvládnem. To je jisté. Chudáku, Micko, moc se ti ta vůně nelíbí, co? No, neboj se, už jsem u konce. Brzy to bude suché. No, a je to. Docela pěkné, to se musí nechat. Ahoj, už jsem tady. Nevěděla jsem, že se Bořek vrátí tak rychle. Týno, už to máš Páni, máš teda... Mám co? Máš vytapetováno. A udělala si to moc hezky. Děkuju. Mohl bych si půjčit tvůj štětec? Slíbil jsem paní Breburdové, že jí vytapetuju domeček. Ty? Ale, Bořku, ty jsi přece stavitel a ne tapetář. Přece to nemůže být tak těžké, no ne? Ty, Julčo, můžeš jít se mnou. Bude z tebe prýma míchačka na lepidlo. Tak, jdeme na to. Jsme připraveni. Dokážem to nalepit? Jasně, dokážem. Takže, vytapetujeme to dřív, než vyslovíš nová nátěrová barva. Nová nátěrová barva. No tak, dobře. Možná, že tak rychle zase ne. Dobrá, jdeme na to. Jak to vypadá s mícháním, Julčo? Skoro už to
Snežku. Co je to, Božku? To je speciální skládací stůl na natírání tapet. Prostě to sem takhle dáš a... A je to. Úplná hračka. Tak. Díky, Julčo. Tak. No teda. Ach, ano, no jasně, musí se to připevnit. Au! Oddálo se to tak snadné. A je to připevněné správně, Božku. Jenomže k tobě. A radši začnu znova. Tak. Myslím, že už jsem na to přišel. Tak. Dobrá, myslím, že tady začnu. To je mrzuté, pro pána Julčo, ne! Halo, Božku! Božku! Julčo! Už to bude brzo hotové. Myslím, že tomu přicházím na kloub. Ano, to vidím. Božku, proč se nejdeš taky na obědvat? Já to tu zatím trochu poklidím. Po obědě se vrátíš a doděláš to, co říkáš. Dobrá, souhlasím. A taky bych se měl podívat, jak si vedou Roland s Maxem. Budu zpátky co nevidět. Ne. Tak teda jeden, Béďo. Radši se do toho hned dáme. Musím se zase pustit do tapetování. Kéž by to bylo tak snadné jako dlažba. Božku, je hotovo? Ne, je to, no víte, ne tak docela, je to... ne, chci říct, hezký večer. Ano, už se nemůžu dočkat, až uvidím, jak to vypadá. Pro pána. Božku! Omlouvám se, paní. To je ale skutečně krásné. Já vím, měl jsem malou, nebo... Cože? Děkuju, Božku. Je to nádherné. Maminka bude mít velikou radost. Mně neděkujte, paní Breburdová. To všechno Týna. A je to skvělé. No, vy jste mi ale talentovaná dvojice. Děkuji, Týno. Víš, Týno, co se týče malířské štětky, jsi umělec. Což se o tobě, Božku, opravdu říct nedá. Větší nepořádek jsem nezažila. Protože mám pořád moc práce a nemám na tohle čas. Nemyslím dvorek, Božku, ale byt paní Breburdové. Ano, ano, byla to naprostá pohroma, viď? Tak mě napadlo, že by se ten dvorek mohl trochu oživit. Ano, můžeme nabarvit přístřešky. Ano, to je bezva. A ten můj bude na modro. Ne, na červeno. Nebo na zeleno.
To je tak vzrušující, hrozně rád natírám. A já bych chtěl nabarvit střechy. A já chci hodinky s vodotryskem. Týno, co myslíš? Kde máme začít? Týno. Pro dnešek už mám toho natírání až dost. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.